prostě nemá chybu, ty vole. Proč je to boxer? No vole, jako... Brzda, pičo. Cajk, vole. To má ten správný italský chraplák, jo? Boxer. No tak, já to mám doma, Bo Subaru, pičo, to je. Bo Doma mám Brumlu doma. To je jako cajk. Akorát mi trochu jako prdí z vody. Feny. Ne, jen už ne takhle jako kol. Ale no právě teplý, když tady někdo přijel, tak už to mě nechalo. Co ne? Já tak. Nebo seru. Hele, Kuba pouští, vole, toho. Terakana. Ještě to je studený, bo vole, kdyby to bylo teplý, tak to střílí. Dusí, vole. No tak. Sám se dusíš. To ohřeje. Jen mu nejdou, když je studená. To je zvuk, ty vole, to je... Nemá chybu. A teď jenom tok. Pojď sem, vole, pojď sem. Prostě nemá chybu, ty vole. La. Ty vole, to je super. Když to bouře, prdlák, tady. To je závodě jak svině, vole. To je racer. Ale to má skutečku. To je ono. Pičo, to je ono. Já nic jiného nechci. Jste to, jsi nejlepší. Vždycky jsem byl. Ještě!